dnes nastává veliká událost, protože u mě na Houseboatu je legenda, světová kytarová legenda Štěpán Rek. Já tě zdravím, ahoj. Děkuji za pozvání. Díky moc, že jsi přišel. Já jsem stál o to, abys na začátku ještě neměl v ruce kytaru, aby to alespoň maličko, třeba pro někoho. Nevím, co s rukama. Je mi to jasné? Tak už si ji můžeš vzít do ruky. Už si ji vidím. Tak to si vezmu velice rád a rovnou něco ukážu, co není úplně běžný u kytar, protože já jsem Štěpán Rak. A podepsáno. Tady je podpis, nádherná, ručně vykládaná intarzie Raka z pravé novozelandské perleti. A tenhle ten nádherný dárek mi dal Čundrák, kamarád Vašek Svoboda, se svým synem Romanem. Oni to přímo udělali? Oni to přímo udělali, i celou kytaru udělali, dělají nádherné kytary. Šáhl by se jenom do ní jak zní? No, to jsou, já tomu říkám, varhany kytarové. Bojím se, že mi tohle do toho bouchá. Když to bouchne, tak se nic nestane. Jo? My jsme takový jako napůl gerilová práce, takže ale to zase takový problém nebude. Tak to má být. Na tomto divanu, na to pohovce, jsem seděl třeba se spisovatelem Pepou Formánkem, když napsal knihu o tichu. A byli jsme dohodnutí, že když přijde nějaké téma, které by se jako zasloužilo ticho, tak jsme byli potichu normálně. Jsme to nechali jako doznít. Můžeme se spolu dohodnout, že když se dotkneme nějakého tématu, kde by ti přišlo, jako že to řekneš hudbou, nebo že zahraješ. Určitě, že bychom velmi do toho, rád. To budu strašně jinak to ani neumím. Tak to je nejlepší. Štěpáne, ty jsi pro mě jednak nositelem úžasného příběhu kytarového virtuóza, který opravdu obsáhl celý svět, procestoval si celý svět, koncertoval si po celém světě, zasáhl si obecně i do kytarové hry a do toho, jak se vyučuje kytarová hra. A další jako tvoje role, kterou pro mě v myšlenkách hraješ, je v souvislosti s tím, jak každý člověk vlastně ve svém životě hledá, kým je, hledá, kde se tu vzal, hledá, kam směřuje. A ty to svým životním příběhem pro mě stělesňuješ až jako úplně mýtickým způsobem. Můžeme se bavit o obou těchto rovinách? Není problém. Už konec konců bylo o tom mnoho řečeno, mnoho napsáno. Ale jako taková ta, takový ten podtón toho, taková ta bolest, která zůstává, je výrok Rusáků, přivezli tě na tanku, ty si s náma nehrá. A tohle mě potkávalo jako malýho klubka. Já tomu nerozuměl, tak jsem se ptal maminky, co se děje. Maminka, slzičky v očích, nechtěla o tom mluvit, říkala, že roupí a tohle všechno. Takže ty jsi kluk přivezený na tanku do Prahy. No, takhle byla ta pohádka. Takhle byla a kde ta se vzal, pohádka. Tu se vzal, prostě byl na tanku. No, byl jsem podle toho příběhu, mě přivezli na tanku, dokonce mě snad našli v nějakých rozvalinách a já nevím co. A ujali se mě potom Rakovi, mimo jiné Josef a Marie, což je tedy báječné. Ono to nebylo na tanku, pokud už teď vím. Já jsem se narodil v Praze 8. srpna 1945 své mámě Vasilině Slivkové. No, otec byl neznámý a postupně teď se dějí v mém životě veliké změny a dozvídám se věci, které mě udivují, nestačím se divit. A zatím, nežli to všecko nějakým způsobem v sobě pojmu, spolikám, tak nechci moc tyhle ty věci dávat na veřejnost, protože všechno jsou to témata velice citlivá, ale patří k životu, jako všechno. Víš, prostě vzdor tomu všemu, jak byly ty příběhy kolem mě, jak jsem onemocněl nějakým záškrtem nebo něčím, maminka musela na Ukrajinu postarat se o svou rodinu. Tohle to všecko nějakým způsobem se nakupilo a tak dále. Ono to asi bylo o něco prozajištější, všechny tyhle ty věci. Ale teď je ta doba, opravdu doba rozbřesku v mém životě, kdy se dozvídám věci, o kterých jsem ani vůbec netušil. A
přijde čas, kdy tohleto všecko nějakým způsobem určitě se, no, ne, nechci říct zviditelnit. Víš, ono jde o to, já nikdy jsem nepřestal a nepřestanu milovat svý adoptivní rodiče. To byli opravdu mý rodiče, kteří, Josef a Marie Rakovec. Ano, kteří se mě ujali v dobách nejtěžších, kteří mi dali domov, dali mi lásku, dali mi všecko, co vůbec může člověk člověku dát. A já vždycky říkám a budu to říkat dál, že bych přál všem dětem na světě, aby jejich biologiční rodiče byli tak skvělí, jako byli mý adoptivní. A oni vlastně už dnes nejsou pro mě adoptivní, to jsou prostě máma a táta. A nad jejich hrobem, dá se říct, jsem přísahal, že takhle to zůstane a bude dál. Zahrál bys, prosím. Jo, napadlo mě, tuhle písničku měla prý ráda Vasilina. Ty jsi mi nebydvela, ty jsi mi nemaladovou, uma z rozumu zvela. Ty jsi mi nebydvela, ty jsi mi nebydvela, ty jsi mi nemaladovou, uma z rozumu zvela. Skvěle. Takže to, ty jsi mi nebydvela, ty jsi mě podvedla, ty jsi mě zradila. No je to krásná, nádherná ukrajinská písnička. Ta moje ukrajinská větev, na tom se také teďka pracuje. Prostě ta maminka Vasilina tak zrodila ještě svého dalšího syna Volodiu v Chustu a dceru, která bohužel už je tam nahoře Ljubu. A s Volodějou jsme se setkali. Konec konců můj syn Matěj se s ním sešel daleko dřív než já před mnoha a mnoha lety. A přišel s velikými dojmy, že to je báječný člověk a opravdu je. A k tomu našemu historickému setkání poprvé v životě došlo, a teď už nevím, jestli to bylo na mé 65. nebo no někdy tak v Kyjevě, kdy na mě udělali habaďůru. Udělali na mě strašlivou habaďůru. Prostě neřekl mi nikdo nic. A já měl v Kyjevě koncert a právě tohle jsem hrál na závěr. Paní redaktorka říkala, pane Rak, mohl byste zahrát nakonec nějakou palmu, takovou tu nějakou ukrajinskou lidovku, no mě nic nenapadlo než tohle, že jo. No a úspěch, že lidi vstávali, gratulovali a tak dále. A teď ke mně šel takový vyšší, prošedivělý pán s růžičkou v ruce, chytně kolem krku, takhle slzy, Stěpka, já tvoj brat Volodě. A najednou ze všech stran přijeli kamery. A to byla ta zrada. A teď se tam nakupili prostě vedle mě a vedle nás. A teď koukali nám přímo do očí a na ty slzy a na všechno strašné emoce. A paní redaktorka říkala, právě jste v pořadu Ždi miňa a v této chvíli vás sleduje přibližně 40 milionů. Jo, já tohle fakt nemám rád, takovýhle překvapení. A hlavně v takhle intimní věci, jako je setkání s rodným bratrem. No to je, panečku. A takže do dneška to mám v sobě, víš, velice těžko stravitelné a stráveno. Pořád to mám jako, no, takovou určitý podraz, ale zase na druhou stranu to samozřejmě ukázalo věci ve světle jiném. A proto i teď, když se dozvírám další věci, zase ohledně otce a tak dále, tak
se bojím právě něčeho takového, takže raději si to naprosto zatím nechávám pro sebe. Beru a nemusíme vůbec, ani nechci se rýpat v bolestech, ale jsem velmi rád, že jsi ochoten se o tom takhle bavit, nebo že jsme se o tom mohli takhle bavit, protože podle mě to vlastně nějakým způsobem hledá každý. Ať už má jasno v tom, jaké má rodiče, nebo má adoptivní rodiče, či jakýkoliv jiný příběh prostě ve svém dětství. Ale vlastně takové to krucinál, kdo já teda vlastně jsem, tuhle otázku si podle mě každý někdy položil. A já mám až jako bázlivou úctu před tvým příběhem a před silou, s jakou do něj vstupuješ, otvíráš jej, odkrýváš jej, že si fakt myslím, že to je cenné, že to je až taková výzva, jestliže se kdokoliv z nás ptáme, je to v pořádku. Mě daroval prstínek, děvčátko rozmělé, zamilovaná písnička táty a mámy Rakových. Tam se k tomu vztahuje totiž ještě jedna velice silná emoce. Než maminka Marie odešla, tak u mého kamaráda Božka Zeleného nechala dopis pro mě, který mi měl dát až po její smrti, což učinil Bořek. No a v tom dopisu mě maminka píše věci o mé biologické mámě, o tom, jak mě vlastně získali od ní, pak ale ona, že mě chtěla zpátky. A napsala mi: Štěpánku, nezlob se na nás, ale my už jsme tě dát nemohli. My jsme tě prostě milovali. A tohle je něco, co už v sobě mám a mít budu a nemůžu to prostě a nechci to ani ze sebe dostávat. Takže je s tím spojeno plno věcí, které jdou mým životem. Postupně jsem se dozvídal další a další a dozvídám. A přijde čas na všechno. Všechno má svůj čas. Víš, mně připadá, že i toto je studna tvé inspirace. Že i toto je prostě jeden z životadárných zdrojů veškeré tvé tvorby, ať už skladby, anebo v přednesu. A že i to je jedna studna toho, kdykoliv jsem viděl nějaké tvoje vystoupení, vždycky jsem si říkal, kurník, to je ctihodný profesor, strašně rád se směje, strašně rád se dobře baví a strašně rád baví lidi kolem sebe. V tobě je radost, v tobě je potřeba tvořit radost a žít, jako potkávat radost, mně přijde. A já si myslím, že toto je možná jeden z těch zdrojů, který tě tímhle směrem jako nabíjí a posílá. Víš, když mám mluvit o té radosti, když půjdu zpátky do toho dětství a krásného dětství, protože já jsem měl kamaráda nad kamarády, Ferdu Leflmana, a s tímhle klukem jsme chodili na naší louku, my jsme měli louku, a zatímco ostatní děcka se chodili koupat do řeky Berounky, tak my se koupali ve vlastním potu na té louce babičině. A bylo to něco neuvěřitelného, když potom tam začali v pole, ne, to raní, ta raní atmosféra toho rozbřesku. My tam chodili třeba ve 4 ráno už. A teď, jak se probouzel ten svět a to sluníčko, a pak přes to poledne ten můmraj těch všech broučků a tohle. A co jste tam dělali? Stavili něco? Jenom ne, my jsme tam byli. Prostě my jsme tam byli, ale někdy jsme si tam vzali nástroje. My jsme totiž spolu hráli na housle. A to byl ten úplný začátek. No a když potom večer vyšla večernice, na nebi se chvěje hvězda, je už po západu slunce. A tak moře rozlilo se, moře nebes, pod večera. Tak na ten pocit se opravdu nezapomíná. No jo, jenomže housle jsou dobrá věc. Já když jsem chodil potom na výtvarnou školu, no tak tam kluci samozřejmě. Pramínek vlasů,
anebo samozřejmě. Diana, že jo? A nebo... Balil z holky na kytaru. Zkrátka, no nemohl jsem, já hrál na housličky. To žádnou nezajímalo vůbec. Pak ještě na té výtvarné škole, tak mě kluci zapojili do bandu, takový Dixieland. A říkali, hele, Rak, víš co, ty budeš hrát na basu. No jsou to takový větší housle, na to se naučíš. Struny jsou v zásadě takovou stejný. Strašnou křapku mě sehnali a tak jsem na ní začal hrát, no to ty holky taky moc nebavilo. A když jsem viděl, jak opravdu ty kluci mě takhle udělají a ty holky kolem nich jsou úplně jak posedlí, tak jsem si říkal, jo kamaráde, tak ta cesta je na kytaru. No jo, jenomže když jsem se na tu kytaru trošku naučil, na té škole výtvarný mi to vůbec nešlo. Já jsem hodiny a hodiny trénoval, ale nic moc. A zanedbával jsem výuku, jednou pamatuju, maminka nebožka, víš, jak přišla ze třídní schůzky a rovnou ve dveřích mi dala facku. A řekla památná slova. Už zase máš nejhorší průjem ze třídy. Chtěla říct průjem. A když si to uvědomila, tak se rozesmála. No a takže jsem začal na tu kytaru, pak jsem chodil k Jirkovi Kellerovi, který mu moc děkuju, protože sice mi říkal, Raku, máš volšový ruce, ale nakonec mě dokopal k tomu, že pan profesor, slovutný profesor Štěpán Urban mě vzal do své třídy. A právě pan profesor nejenom, že mě učil na tu kytaru, ale on mě učil takovým těm věcem mezi nebem a zemí. A já vlastně díky tomu, že mě zavedl do těchto těch prostorů zvláštní, to je vlastně to tajemno, tak jsem pak složil i takový cyklus 12 znamení zvěrokruhu, který taky hrávám na koncertech. Takže to všecko vlastně k té kytaře, když ses na to ptal, tak to vedlo k tomu, že vlastně, když už jsem se na ní naučil, ty holky byly pryč. Už mě to nebylo nic platný. Štěpán Urban a takhle, každý, kdo se učil hrát na kytaru, hrál Urbana nebo Jirmala. To prostě jsou dvě legendy české jako kytarové výuky a ovlivnily generace a generace lidí. A myslím si, že spousta lidí, která začala hrát na kytaru právě proto, aby balila ty holky, tak toho Urbana otevřela a pak ho zase zavřela a zůstala u té Diany, která fungovala. Ale mně přijde, že kytarová hra má jeden zvláštní aspekt a to je něco, a třeba mě z toho vyvedeš, co je něco jako samota kytarového hráče. I když ten kluk hraje u ohně, tak vlastně ve chvíli, kdy hraje, tak k těm holkám nemůže. Je sám s tou kytarou. Když hraje, když se hraje i Concerto de Aranjuez, veliká nádherná věc, stejně ten kytarista je jakoby proti orchestru. To je, na mě to působí jako dialog orchestru a kytary. Není to, že by šli spolu. A říkám si, že vlastně i to jako tou barvou zvuku a tím tou tvorbou tónu je kytara a pozice kytarové hráče vždy unikátní. Vždy jako jiná. Pociťuješ někdy něco takového? No je, jak jsi to řekl správně, je to originál, je to unikát. Kytara je nepodobná vlastně jakémukoliv jinému nástroji tím zvukem. Konec konců každý nástroj je unikát. Ale ta kytara je zvláštní tím, že ji vemeš všude sebou, do lesa, na čundr, anebo do té koncertní síně, a nebo si zahraješ, jak jsem měl to štěstí, s Pepíčkem Sukem, s jeho orchestrem, anebo s Vihanovým kvartetem, a dalšími úžasnými soubory a orchestry, kdy ta kytara, ano, máš pravdu, ona potřebuje většinou jednu věc, kterou ty ostatní nástroje nepotřebují, mikrofon nebo nějaký zesilovač, protože zpravidla nestačí tomu, aby byla rovnoprávným soupeřem, ale když si vezmu ty staré koncerty toho Giulianiho třeba, tak tam oni neměli tuhle tu možnost. A ty kytary byly mnohem slabší zvukově. Tak přesto to možné bylo. A já jsem si ověřil i s těmi kvartety a soubory, že to také možné je, zvláště když má člověk opravdu dobrý nástroj, tak to velice, velice prospěje. No a jinak kytara je známá samozřejmě tím, že má krásný tón. Asi
nejslavnější kytarová skladba historie od Amstervace. A krásná romance. Ale ten tón prostě zahraješ, rozechvěješ, můžeš ho i zesílit trošku. Ale ne tak, jako zesílíš hlas, nebo jako zesílíš flétnu, nebo hornu. Prostě ten tón odejde. A v tom je to trošku, to mě pan profesor Urban naučil, v tom je to trošku paralela s tím naším životem. Náš život se rozvine do určité výše a pak odejde. A proto my chceme slyšet ten tón znovu. A tady se dostávám na Alfreda Strejčka, protože znovu to je jeho krédo. Víš, a když jsem si uvědomil, že to znovu prostě ta kytara chce, ne, tak tenkrát mě pan profesor říkal, no a co kdyby si zapojil v té hře třeba ještě ten malíček? Víš, ty flamenkáři, no, ty flamenkáři to hrajou, že jo, a používají to sice trošku jinak, no tak co kdyby ses naučil s tím malíčkem taky hrát. A on tě k tomu popíchnul. No a on mě k tomu popíchnul. Protože víš? Rakovo tremolo je terminus technicus, no, tak, to no, není říká, jen tak. Říká se to, dneska používám tam malíček, že jo, i ty pravý ruky v obou směrem. Vlastně je to, dá se říct, spíš arpeggio takový. Mm-hmm. Ale skvělý je, že v tom můžeš dělat dynamiku, že můžeš tam prostě tvůj smyčec nebo tvůj hlas. No a když pak tuhle tu romanci třeba hraju, no tak já ji pak v tom závěru třeba hraju takhle. A nebo jsme na Vltavě. A nebo potom. Jo, čili ta kytara je pak schopná vlastně naplnit ta slova Beethovenova třeba, že kytara je malý orchestr. A John William Duarte, jeden z nejslavnějších vůbec takových těch osobností kytary, tak ten když si napsal, že Beethoven řekl, že kytara je malý orchestr, ale ten, kdo dokázal, že to orchestr symfonický, ještě Štěpán Rak. Takže to bylo... To jsme neslyšeli, To jsou moc veliká slova, ale samozřejmě si toho nesmírně vážím. No, dořekni, jenom co chci říct, ale protože já, nebo jestli ti můžu no skočit. Jo, dobře, tak já ti skočím. Skoč mi do řeky. Skočím ti do řeky. To nejsou zas tak přehnaná slova, ty jsi třeba ve Finsku založil vůbec systém spolu, učení kytary. Spolu založil. Ono to bylo tak, že oni, to taky vůbec nebylo lehký v té době se do toho Finska dostat. To jsou 80. No, to bylo rok 75. To bylo strašné řešení. A pět let si tam byl, do roku 80. Pět let. A oba kluci se tam narodili, jak Matěj, který jde v mých stopách, dá se říct, tak Štěpán, který je paleontolog, vědec. Takže to bylo tak, že Sváťa Cibulka, kamarád,
se tam už před dávnem odstěhoval. A Vláďa Mikulka, který opustil tuto zemi v těch dobách, tak jezdil fenomenální kytarista mimo jiné, který mě hrál všude po světě. Tak i ve Finsku hrál moje skladby a pan ředitel Laurila za ním přišel a řekl mu, já chci tohohle chlapa sem, aby tady učil. No a nebudu říkat si štrapáce, který s tím byli spojený, protože já vlastně spoluautor písniček Jardy Hudky, že jo, a Šafránu a tohohle všeho, když vlastně jsme spolu dělali všechny ty. Co pak jste lidičky, co pak jste provedli, že jste tu zavřeni v tak velkém vězení? Co pak jste někoho chudého podvedli, že jste teď tady v těch barácích zavření? Nikomu na hlavě vlásek jsme nevodli, jsme velcí dobráci, to by jsme nemohli. Jsme tady na práci, výdělek tu máme, na byt a na stravu a na oděv děláme. Jo, takže Litvínov, čo, Cizinci, tohle všechno jsou naše společné písničky, takže to jestli soudruzi nakonec nebyli rádi, že tě na chvilku uklidili jako do toho Finska. No, tak oni nabízili pak i vystěhování a tohle, no. To o to teď nejde. Jde o to, že to Finsko byl nesmírný zážitek. A měl jsem tu čest vlastně v Jyväskylä, to je taky, dobře se to říká, spolu založit, protože už tam cosi bylo jako výuka nebo předvýuka, taková elementární kytary, ale pan ředitel si představoval, že opravdu to veme někdo z gruntu, tak jsem rád, že jsem tuhle tu čest dostal a že jsem skutečně tam začal vyučovat a spoustu těch mých absolventů jsou dneska profesoři konzervatoří, a což vždycky člověka potěší. No a teprve potom z toho Finska jsem se vrátil sem, pak jsem tak různě se dával tady dohromady, no. Nebylo to úplně lehké, učil jsem na konzervatoři, ale měl jsem povoleno nejdřív jenom obligátní kytaru, ale zase to mělo úžasnou věc. Poznal jsem tam všechny naše špičkové herce. Dokonce i Dan Landa ke mně chodil a Matásek a já nevím, Veronika Gajerová. Koho si Čenský, že jo, koho si vzpomeneš z těch lidí, tak tahle generace, tak všechny jsem učil na kytaru. No a pak mě bylo dovoleno, za což jsem tedy nesmírně vděčen, založit tu kytaru na vysoké škole v roce 1982 na Akademii muzických umění. A to byla opravdu záležitost přelomová, protože do té doby se kytara učila pouze na konzervatoři. Jako pouze tam byli samozřejmě pan profesor Milan Zelenka, že to byly úžasný jména, Jirmal. Ale ta vysoká škola zase tu kytaru posunula trošku jinam. A dneska tam třeba učí vlastně můj asi nejlepší absolvent vůbec dneska. Jeden z nej kytaristů světa, Pavel Štajdl. A Petr Seidl, ještě se takhle krásně rýmují, takže já jsem si nechal improvizaci, protože to je žánr, který miluju a v kterém se pohybuju jako rak ve vodě. Takže takhle. Dostal profesorský titul od Václava Havla jako vůbec první český kytarista. Víš, a právě proto, že to bylo od pana prezidenta Václava Havla, tak si toho nesmírně vážím. Já jsem měl i tu čest, když on navštívil Ameriku a Kanadu, mu na těch koncertech pro krajany, koncertech, setkáních s krajany, jako v Otavě například, jsem měl možnost mu zahrát. A hrál jsem mu tam Tebe, Praho, je tak těžké opouštět. Tvé Hradčany a tvého Mikuláše. Tvoje Vlaštovky, jež
tam jsem si naběh trošku. Já jsem tam řekl, pane prezidente, já si moc vážím, že i v těch nejtěžších dobách jste tu svou zemičku nikdy neopustil. A to jsem řekl před krajanama. No, nebylo to zrovna vtipné, ale samozřejmě to nebylo nic proti ním vůbec. No, nicméně jsem měl i tuhletu jednu s tím spojenou velmi smutnou událost, a to, když nás pan prezident opustil, tak 23. prosince v roce 2011, když byl ten veliký koncert v Lucerně, podsta Václavu Havlovi, tak mě velmi potěšilo, že mě pozvali a že na tomto koncertě jsem vystupoval, a právě tu vzpomínku na Prahu jsem mu tam zahrál, tam nahoru. Já musím říct, nakolik, a nesmírně jsem rád, že naše země má ve svém příběhu příběh Václava Havla. Byl jsem jeden z těch, kteří se šli poklonit k jeho rakvi, když byl ten dlouhatánský průvod na Pražský hrad. A já jsem tam zažil takový velmi zvláštní pocit, že jsem vstoupil do té velké místnosti plné všech těch stráží a té úcty, že jsem měl pocit, jako kdyby tam byl Václav Havel jako autor toho absurdního dramatu a srdečně se smál. On to asi dělal. Myslím si, že asi jo. Vzal jsem do ruky katalog tvé fotografické výstavy. Ty jsi velmi ceněný fotograf, velmi úspěšný fotograf, děláš krásné fotografie. Kdy jsi začal fotit? Je to velmi primitivní, velmi prozaické. Takhle, já jsem už se učil focení na výtvarné škole, střední odborná škola výtvarná, které jsem také říkával, protože mi to tam ne dvakrát bavilo, i když tam odsud mám skvělé kamarády. Střevní vývarná škoda, náramná. Ale ne, bylo to báječné. Takže tam už jsem samozřejmě s tou fotografií se dostal dohromady, ale začal jsem fotit ve Finsku. Když se narodil Jan Matěj, tak prostě jsem ho musel vyfotit. No, to a vůbec nešlo jako to jinak. Světlo ve Skandinávii je tak úžasné. Ale i ta fotografie tam, ty kluby, já jsem se stal potom členem finských fotoklubů a i jsem měl několik výstav a i jsem nějaký ceny získal, ale prostě to Finsko mě nastartovalo v tomhle tom. No a pak dál jsem fotil dál a dál, že jo. No a Matěj je skvělý fotograf, tak jsme spolu chodili fotit, on fotí ještě na ty Benaflexy starý, černobíle, všecko si to volá. Velký formáty. Volá do velký formáty, 4x5 inčů a takhle. A je věrný ty fotografie. Já jsem přece jenom trošku zabruslil už do té fotografie digitální a dělám i to, co jsem vlastně dělal na té výtvarné škole. Že jsem dělal různý jakoby koláž, vymýšlel jsem si fantazii, tak já dělám fotografiku. Ale samozřejmě fotím portréty, fotím krajiny, fotím všecko, co mě zaujme, co mě nějakým způsobem osloví. No a jsem moc rád, že tahle výstava, kterou mi vlastně uspořádalo Slezské zemské muzeum v Opavě a i mě vytiskly ty fotky, i ten katalog, tak ta výstava je putovní. Byla jak teda v budově muzea výstavní, tak v Arboretu, kde bude do konce roku Nový dvůr. A teď byla ve Fulneku. No a připravujeme s Matějem právě výstavu, takovou jakoby životní, na zámku Karlštejně, na Svratce, ne na hradě Karlštejně. Je to nádherné místo, už jsem tam měl tu čest koncertovat a stojí to opravdu za to. Takže skvělé. Když se podíváte na naše stránky, tak tam najdete všechno. Můžu tě poprosit, že byste vzal do ruky tu druhou kytaru, kterou no, tady mám? No, tak to chce, to, ale já v ní tak jako vidím, že tím míříme k vyvrcholení toho našeho dnešního setkání. To není jen tak lidajaká kytara. Řeknu k tomu pár slov. Festival rekordů Pelhřimov. Volali mi z TV Nova, nebo odkud to tenkrát bylo. Pane Rak, prosím vás, ztratila se nebo někdo ukrad kytaru ze Sirek. Co si jako nevěděli si rady, jak kytaru ze Sirek. No nějaký pan Korda kdysi pro svou dcerku udělal kytaru ze Sirek. A ta je v Pelhřimově v tom muzeu. Pak když ji našli,
tak mě řekli, jestli bych na tom festivalu na ní nezahrál. No, to nešlo moc, jo. Tak jako něco se na to dalo zahrát. A pak za mnou přišel takový mladý, sympatický pán, představil se Jan Řeřicha a říkal, co byste tomu řekl, pane Rak, kdybych vám udělal kytaru z kamene. Jsem takhle vykulil oči, z kamene, počkejte, a to je jako z kamene, jako z kamene. Tak to bychom mohli třeba potom pokřtít v kamenolomu a mohli by třeba tam být jako lístky, by mohly být oblásky a třeba Roman z kamene by to mohl. No, ale já jsem se ho dotknul skoro, protože on říkal, ne, já to tak nemyslím, já myslím kytaru, na kterou budete hrát, koncertovat. No, a pak přišel jednou předvánoční čas, já byl nahoře se svými studenty na AMU, a někdo zaťukal, tam vešel s tímto futrálem ten mladý pán. No a říkal, tady je ta kytara. A když jsme tu kytaru otevřeli, tak nám nejprve vypadly oči z důlků. A když potom jsem jí vzal do ruky a na tu kytaru těžkou z mramoru Guatemala Verde, když jsem na ní potom zahrál, tak nám vypadly uši z důlku. Ale ono se na nich dají hrát i... Takže se na ní dá hrát opravdu hudba, bych řekl, ve své veliké šíři. Problém je samozřejmě vyladit. On ten kámen se asi s teplotou velmi hýbe. Víc určitě. Kde to jsme? Že? Zpívá o tomhle místu. Mně přijde úžasné, já mám hrozně rád mramor, protože to je pro mě zastavený čas. No. To je zastavená věčnost. To je svět v tomto okamžiku, v jakém byl. Víš, a mě napadla pak jedna úžasná magie s tím. A to, že když zahraju tón, tak rozezním půl miliardy let. Když si tohle člověk představí, tak je takhle mrňavý. A je to opravdu dotyk. Dotyk těch prastarých dob. A ona má úžasný vliv i třeba, když ní máš takhle na příště. Rezonuje ti celé. Tak ono to opravdu dělá člověku dobře. Já jsem ji používal také na takové ty kytaroterapie, tomu říkám. To je další speciální termín. Kde opravdu jsem ji používal a používám, ale zatím teď díky té celé anabázi s tím virem, tak jak víš a víme všichni, tak my muzikanti jsme to, a nejenom my, zrovna dvakrát lehké neměli, ale zase ta doba přichází, tak se opět těším na ta setkání. A dělali jsme i tyto kurzy třeba v Itálii, na nádherném ostrově Ischia. Štěpáne, já ti mnohokrát děkuji za to, že jsi přišel, že jsme se mohli bavit takhle otevřeně. Je spousta věcí, o kterých se musíme pobavit jindy. Tvá spolupráce s Alfredem Strejčkem. No to je především. Já tomu klukovi děkuju. Já mu děkuju, že on je mým guru v životě. Mm-hmm. Víš, člověk, který 4 roky už skoro opravdu je ochrnutý a
on nejenom, že je, jak sám říká, napsal nádhernou, nádhernou knihu Hrajme dále, že jo? I společně, teď jsem zapomněl, vlastně s Vávrou. Mm-hmm. No, fantastická kniha. A to jeho znovu, víš, že on nikdy nesložil zbraně. Cokoliv ho potkalo a potkává v tom životě, v tom jeho opravdu nelehkém údělu, tak on dokáže naplno z celého srdce rozdávat kolem sebe víru, naději a lásku. A protohle za ním lidé chodí. Mm-hmm. Mm-hmm. On není ten, který by bědoval nad svým osudem. Dokonce mi řekl Štěpáne, víš, já teď jsem snad asi nejšťastnější v životě. A to je takhle teplý slzy, já neměl jsem na to co říct. Mm-hmm. Prostě Fred je borec, je to onen tulák v hvězdách, který tu roli nehraje, on ji hrál geniálně, mm-hmm. ale on ji žije a je příkladem druhým. Já jsem měl tu čest s ním několikrát spolupracovat a moc si ho vážím. Moc tě pozdravuje, mimo jiné. Děkuji, pozdravuji, prosím, tež. Jsem rád, že jsme se na začátku dotkli nějakých věčných témat a končíme s mramorovou kytarou, která se dotýká té věčnosti, nebo aspoň z pohledu mizivého života jednotlivce. Tak ti chci moc poděkovat, že jsi tu byl. Já děkuji za pozvání. A myslím, že bych tě mohl poprosit třeba jenom o krátkou improvizaci nebo nějakou skladbu, kterou bys to vlastně uzavřel na tu věčnou kamennou kytaru. No vidíš, těsně docela s tím dostal. Já spíš teda to bude asi opravdu ta improvizace. Mm-hmm. To, co mě teď napadne. Na houseboatu. Houseboatová improvizace. Ano, Štěpán na houseboatu u řeky Vltavy. Ještě jednou.